Krásný večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, moc vás s Artušem vítáme u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste měli úspěšný den a že si budete moci užít volný víkend a ti z vás, kteří musíte do práce, tak jako já, tak se budeme potkávat při ranních zprávách. Přátelé, jdeme na to a začneme u našich bratrů a sester na Slovensku. Všimli jste si toho, já jsem to dneska říkal na kávě s Vojtěchem, jak jsou ty naše mainstreamová média plná zpráv o tom, jaký je ten Fico zločinec. To je prostě každou hodinu vyjde nějaký článek na Novinkách, na Seznamu, Deník N, Der Stürmer, zkrátka všude o tom, co je to vlastně za špatného člověka a jak chce teď zničit tu nezávislou justici. Jak jsem to podrobně rozebíral na kávě s Vojtěchem, tak jsem samozřejmě pročítal ty vaše reakce. Já myslím, že tady na skupině se shodneme, že takový útvar v podstatě nikde jinde není, nebo alespoň nevím o tom, že by takovouhle speciální prokuraturu ještě někde měli v takovémhle měřítku a takhle politicky založenou. To si myslím, že je neobvyklá věc, no a Fico to chce zrušit. Ale pozor, jeden z těch posledních článků hovoří o tom, že paní Čaputová to prý bude vetovat. To nepodepíše ani náhodou, jo, protože to je zásah do demokracie, táhnutí na východ a příklon k Orbánovi taky. Jo, to je další zpráva na to navazující, že Orbán to je strašný nepřítel všech našich médií, teda na prvním místě, když ten Fico trošku vede. A viděli jste ta čísla inflace, jak v Maďarsku prudce klesla, jak očekávali, že bude 9,5, 9,2 a ona je 7,7. Vzpomínáte si na to, co tady vykládali naši politici o Maďarsku minulý rok touto dobou, jak krachuje, jak si z toho nemůžeme brát příklad a tak dále a jak je to všechno špatné a podobně. A přitom Maďarsko je na tom lépe než Česká republika, tak kde asi tak bude zakopaný pes? Jestli on to nebude Pietr Fialovič, který tak jaksi z těch výšin, jak nějaký panovník zhlíží na ty poddané a jak si nevidí, co se děje mezi prostým lidem, tak to si spíš myslím, že bude ten problém jeho. Přátelé, podíváme se k našim sousedům do Německa, tak tam je to taky výživný. 4/5 Němců jsou nespokojeni se Scholzovou vládou a je to historicky nejhorší vláda, kterou Německo kdy mělo. Všimněte si toho, jak máme podobně špatné ekonomické ukazatele jako Německo, protože na ně samozřejmě máme vázaný obchod. Jo? To má nějakou svoji logiku a když se nedaří Německu, no tak se o to hůř daří České republice. To je zcela pochopitelné. Ale aby byla taková nenávist vůči kancléři, jako je teď v Německu, tak to opravdu nepamatuju. A pouhých 19% Němců věří, že to jako myslí dobře. Tato duhová vláda, jim říkám. Oni si říkají, že to je semaforová vláda, já jim říkám duhová vláda, kde jsou naprostý šílenci, hlavně ti zelení neomarxisté, kteří prosazují ten Green Deal takovým způsobem, že z toho bude muset Německo prodávat své zlaté rezervy, aby to vůbec utáhli, protože zcela správně jim to zarazil ústavní soud, protože ty peníze by použity do rezervy úplně na něco jiného a oni je nemohou utratit za Green Deal. Tak to je, ještě bude velice zajímavé v Německu. Já tady znova opakuji, že se domnívám, že budou předčasné volby v Německu a budou příští rok. A hodně bych se divil, kdyby to bylo jinak, protože když se podíváte na ty průzkumy, tak AfD začíná dohánět CDU, CSU a dokonce v některých zemích Spolkové republiky, zvláště v bývalém východním Německu, má AfD až 32%, což je číslo, které, když byste řekli před 3 lety, tak se vám vysmějí politologové a všichni ti, kteří znají tu jedinou správnou pravdu, jenomže ono to samozřejmě všechno souvisí se vším.
Evropa přebírá od Spojených států roli jestřábů vůči Číně. Hrozí sankcemi čínským firmám. To je opravdu směšný. O tom jsem také dnes hovořil na kávě s Vojtěchem a podrobněji jsme to rozebrali a líbí se mi reakce a diskutujme o tom, protože je to důležitá věc. To je směšný. Tohle to prostě, jako co, tak Rusku jsme vyhlásili embarga, Iránu, Spojeným arabským emirátům taky asi budeme vyhlašovat, ještě válku někomu můžeme vyhlásit, tatínek vám vyhlásí válku, jo, jako s kým budeme teda obchodovat nakonec, jako my se tady budeme separovat, jako my jsme na nějakým ostrůvku, my se jako Evropa vystačíme, my jsme soběstační, když zakazujeme krávám prdět, tak jako jak to chceme udělat, jak se chceme uživit. Jak chceme být konkurenceschopnými ve chvíli, kdy si tady rdousíme vlastní průmysl svými vlastními naprosto neskutečnými nařízeními. Toto ať mě někdo vysvětlí. Já bych to rád od někoho erudovaného slyšel, jak tady budeme žít na starém kontinentě. Opravdu by mě to zajímalo. Za Putinem přijel iránský prezident. Stěžoval si na západ. Iránský prezident ve čtvrtek během své návštěvy Moskvy obvinil Západ z podpory genocidy ze strany Izraele vůči Palestincům v pásmu Gazy. Řekl to v úvodu jednání se svým ruským protějškem. Tak to je jejich pohled, někdo jiný na to může mít úplně odlišný pohled. My teda jako Česká republika 100% stojíme za Izraelem bez výjimky napříč politickým spektrem. A jak si nevidíme některé ty rozdílnosti, které tam jsou a samozřejmě úplně jinak to vnímá muslimský svět a také jsou z toho potom určité sankce, které, a to jsou ty druhotné dopady, plus samozřejmě zvýšená migrace. V našem zájmu by mělo být, aby ten konflikt byl co nejdříve zažehnán, aby neproudilo přes 2 miliony lidí přes Afriku do Evropy. Protože ty utečenecké tábory jsou úplně narvané. Tam už prostě není k hnutí, tam není kam. Jo? A kam ti lidé půjdou? No samozřejmě, že půjdou sem k nám. To asi není v našem zájmu. V našem zájmu je, aby tam byl mír, aby tam ti lidé mohli důstojně žít, což se neděje. A jestliže si teda nejsou schopní poradit, tak špičková armáda, která má v zádech Spojené státy americké s 2 letadlovými loděmi a nejsou si schopni poradit s Hamásem, který si předtím sami vyzbrojili, tak to jako na to nemám co říct v podstatě. To je jejich problém. Tohle je výborná zpráva a lecos to vysvětluje. Záložný jako náčelník generálního štábu, o tom se tady taky bavíme velice často, i na kávě s Vojtěchem. A teď, co řekl Pentagon. Tak, prohlášením, že potřebuje na obnovu hranic, to se podržte, jo, 17 milionů granátů. Austin, to je ten generál Pentagonu, který tam byl na návštěvě, byl mírně řečeno překvapený, protože tolik jich není na celém světě. Šílený prostě. Prozradil to nejmenovaný vysoce postavený činitel ukrajinských ozbrojených sil. Záložník k tomu ještě přidal požadavek dalších zhruba 400 miliard dolarů, to je 9 bilionů korun, více než žádostí o miliony granátů, ale Austina už nedokázal překvapit. A to je docela jako zajímavá věc, protože je to jeden z důvodů, proč je tam ta roztržka mezi ním a Volodymyrem Zelenským. A Zelenský by ho rád vyměnil. Jenomže Záložný je nejoblíbenější velitel. Nejenomže je náčelník, ale ještě nejoblíbenější velitel. A ve chvíli, kdy ho Zelenský odvolá, z jakéhokoliv důvodu, tak z něho bude mučedník, protože když se podíváte na některá videa, fotografie, tak na nich velice často je vyobrazen právě Záložný. Takže to má teď jako Zelený trošku blbý, no. Tak uvidíme, co s tím nakonec udělá. Přátelé, podíváme se zpátky k nám. Řetězce nasazují nemravné ceny. Bouří se dodavatelé. Řetězce tvrdí, že musí zdražit z toho důvodu, že zdražují dodavatelé. My víme, že ty marže nejsou přiměřené, nejsou takové, jaké by měly být, tak, aby člověk normálně podnikal a normálně žil, a že jsou třeba 180%, 250%, 280% a tak dále.
A to, že dodavatelé jsou bráni na hůl, je v České republice všeobecně známo. Ty výkupní ceny některé jsou naprosto směšné. Proto jsme tady i zažili to, že kolikrát vylévali mléko do kanálu. To si určitě pamatujete. To bylo před 15 lety obrovská kauza. A je to pochopitelná věc. Jako ti dodavatelé už nemají kam uhnout. Jim se všechno zdražuje. A od ledna se zdražuje všechno. To se tady bavíme o tom denně. Že jo? Takže co mají jako dělat? A jediný, kdo s tím může pohnout, no tak je buď to vláda snížením DPH, což neudělali, protože jako ty 3% to je směšný, anebo marže, snížit marži. A to jde, ale to je taky na nás lidech. To znamená, my budeme se dělat bojkot, aby oni zlevnili. Oni sami od sebe zlevňovat nebudou. A když jsme teda u těch potravin, tak v Polsku je i pro první kvartál roku 2024 nulová sazba na mnoho druhů potravin a věcí denní potřeby, protože Morawiecki za tu krátkou dobu, co ještě bude premiérem, to je do 14. déle nebude prosince, tak podepsal ten dekret. Takže to si myslím, že je jako výborná zpráva. Takže tak, přátelé, napište mi, jaká zpráva vám třeba chybí, kterou vy považujete za důležitou. Já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera, se vám všem moc daří a při ranních zprávách na viděnou.